blíží se nám čarodejnice, tak si upečeme čarodejnické prsty. Na odměřování používám 1/4 litrový hrnek. Těsto také musí být trošku tuší, aby se nám prsty neroztekly. Do těsta potřebujeme 1,5 hrnku hladké mouky, 120 g másla, 0,5 hrnku cukru moučka, 1 žloutek, 0,5 lžičky kypřícího prášku a špetičku soli. Těsto necháme v lednici nějakou tu hodinu odležet, vyválíme válečky, vytvoříme prsty, lžičkou vytvoříme dělík na pokladení marmelády, z kousku mandlí vytvoříme nehet. Tupou stranou nože nebo lžící vytvoříme klouby a pečeme v troubě tak, jak jsme zvyklí péci linecké.